Jen tak, týpek se fotí večer, úplně random venku a najednou Beyoncé na fotce. Je první díky zdravím Kenzera, jsou další dnes společně podíváme na speciální video, kde se podíváme na celebrity, kteří dělají pranky na normální a smrtelníky. Prostě slavní lidi, kteří nečekaně oprankujou lidi, co to nečekají tím, že jim vlezou dneska na fotky, takzvaně fotobob se to jmenuje anglicky, nevím jak to říct česky, prostě na tajňačku se připletou do fotky slavní herci, osobnosti a tedy jen tak do selfiečka, prostě který si dávají lidi v parku spolu kdekoliv. Každopádně už tady budu zdržovat, pokud se vám to bude líbit, chtěl pokračování, tyhle těch fotek je docela dost, to jsem nečekal upřímně, a jich docela dost, můžete nechat like, protože 30 lajků, můžeme točit další, nejenom fotky, ale i video, pranky, celebrit, slavných lidí prostě na normální smrtelníky, jako jsme my, můžete se pokusit to najít, záleží, pokud byste to chtěli, napište to do komentářů, kde jsem like, každopádně už to nebudu zdržovat, a mám tady první, prostě gif vlezení do fotky, kdy Jennifer Lawrence, což je to ta, co hrála, omlouvám se v tomto videu, že nebudu znát úplně všechny, ale to je ta, co hrála v Hunger Games 2, ne? Hlavní postavu, tu holku, Katniss Everdeenová, prostě na červeným koberci tady krade fotku další teda slavné osobnosti, což teda není normální smrtelník jako my, každopádně je to úplně očividný narušení vlezení do fotky, tady máte reakce dalších celebrit, tady jedna, druhá, obě dvě z toho všimli a rozesmálo je to, takže to je pozitivní, ok, pozitivní videjko, ne že bych tím někoho naštval, je to pozitivní, ok, to je jenom slabý začátek, další fotku. Jsem možná už někdy společně viděli, a to není žádná zpěvačka, žádná herečka nebo tak, tohle prostě je královna. Královna tady naruší, vleze do fotky dvou kamarádkám, který se jen tak fotí někde na hřišti v brance asi. Nevím, jestli se chtěli fotit teda s tou královnou nebo s tím, každopádně ona přímo oční kontakt na ně nahodila, že doufám, že mě označíte na Instagramu na té fotce. Ok, královna bohužel sociální sítě nemá, nemůže je mít, mají to v tom pravidle toho, že jsou to královská rodina, takže nemůže mít Instagram a tady. Každopádně i tak nějakou fotku na Instagram chce, tak to musí nějak vyřešit a vyřešila to docela jednoduše. Takže jo, další obrázek je, všichni známe Selena Gomez, tuhle ta už může jít to označení, protože Instagram má asi druhý největší na světě, třetí, nevím co takovýho. Každopádně tady frajerovi, který ho neznám, možná bych ho měl znát, nevím, mu prostě vezadlo fotky, že koukne na něj, to je on, nevím kdo to je, ale to je on, Selena ho asi zná, nebo ho nezná, jenom ho prankuje, každopádně, jo. Vemte si, že tuhle ten z toho asi všiml, ale když to všimnete až potom, když projíždíte tu galerii, to je úplně nejvíc štílený pocit, že stále někdo za váma, takhle byste to nevěděli. OK. Další taková fotka je teda toho, že jsi to všiml, je Dwayne Johnson alias The Rock, to všichni známe, takže jsem hodil a týpek se nějakým způsobem dostal k němu takhle blízko. Asi tady byla, podle mě tady takhle byla jakoby mří, zábrana, tady takhle, a on se jakoby naklonil za ní, chtěl dát selfiečko, je tam procházel tady The Rock s nějakou ochránkou a on se to všiml a zapozoval mu na fotku, což je velice, velice frajerské gesto, takže jo. Taky takovou fotku bych chtěl taky upřímně. Ach jo, že bohužel bych musel chodit ven, že venku potkáš takhle ostatní lidi. Takže jo, uděláme někdy vlog, kdy se vydám do Ameriky a jiných končin světa chytat takhle jako pokémony, fotobomby, takhle celebrity na svoje fotky omylem vyfotit. Jo, OK, krásný content. Nebude další obrázek, kde týpek byl normálně v budově Microsoftu. Chtěl se vyfotit tady s tím obrazem, kde je napsáno Microsoft a z ničeho nic za ním vynořil Bill Gates, který hodil taky jaký mrkanec na fotku. Jo, to je frajer. A tady to je přesně ten případ, kdy on se to vůbec nevšiml. Ten fotograf možná to postřehl, zachytil očkem a potom mu to řekl, ale kdyby mu to neřekl, tak vemte si, jaký to musí být pocit pro tohle frajera, který má tak rád Microsoft, nebo prostě je tak unešený tím, že se fotí s obrázkem a pak normálně tam zjistí, že za ním byl majitel celého toho Microsoftu a on si toho nevšiml, bohužel, na vlastní oči. No, tohle je velice cool fotka. Ok, další je trochu méně známý člověk, ale myslím se, že hodně z vás ho bude znát. Ne tohle frajera pravou dole, ale tuhle ten fotobombu udělal tuhle ten frajer, nevím, jak se jmenuje jménem, ale je to herec Daryla z The Walking Dead ze seriálu, takže jo, tady je, ukazuje teda ošklivý prstík, nevím kam, ale dal fotobombu dalším hercům a očividně to nikomu nevadí, nebo nikdo z toho ani možná nevšiml, jak byl rychlej a proplížil se, má trénink z toho, z The Walking Dead, jo, tam musíš být opatrný, ha, no jo jo, jdeme dál. Ok, tady to je naprosto parádní, normálně vypadá do toho jen v obchodu normálně, jak kdyby v Bílé, v Penny někde, když začal nakupovat, na vás vykoukl Nicolas Cage, nazdar, nazdar, taky chci být na fotce, prosím, děkuju. No, tady je další případ toho, kdy ona z toho pravděpodobně nevšimla, to je taky hrozně zvláštní, že tu ty ultra obrovský celebrity americký,
vůbec jakoby můžou jít třeba do obchodu nakupovat a tak, nebo že jim to nevadí, nebo to. A některý asi jako můžou, ale vsadil bych se, že většina z nich prostě jenom zavolá na nějaký dovoz a tak a nechodí ručně sami nakupovat. Těžko říct. Co myslíte vy, napište to klidně do komentářů, rád se na tohle téma pobavím s váma. Takový deep docela, ok, jdeme na další obrázek, kde fotobombnul George Clooney, opět další herce, ok, žádný normální smrtelníky, neznám tu ty herce jménem, ale je to nějaká party, že jo, nějaká noble party a tady George Clooney opět mává na kameru, rozesmál tím dokonce nějakou paní, nějakou, nevím, jestli je jeho manželka, nebo jenom někdo, kdo by chtěl být jeho manželka, každopádně, jo, takovýhle vtípečky, to by jim šlo. Upřímně, vždycky, když mám já tu možnost, tak taky hodím nějakou fotobombu, teda pokud zrovna nehrozí to, že by mě ty lidi sejmuli, ale prostě baví mě lézt do cizích fotek, upřímně, v obchoďácích, kdekoliv, v zoo, no, samozřejmě potom jim nechám prostor, aby se mohli vyfotit sami, nebo je super věc, když někdo vás poprosí, abyste ho vyfotili a vy mu uděláte fotobombu, že vyfotíte se na přední kameru, jo, a potom samozřejmě musíte ještě přehodit na zadní kameru, vyfotit i je, ale jo, většinou se rozesměju a zlepší jim to den, takže doporučuju, už jsem vám to možná někdy říkal, ale doporučuju, je to sranda a nula špatných reakcí, zatím jsem schytal, ok, jdeme dál. Tady máme Arnolda Schwarzeneggera, dokonce turistům nějakým, nějaký asijským turistům narušil fotku s Eiffelovkou na kole, tam přijel. Podle mě tuto je mnohem lepší fotka jak s Eiffelovkou, s Arným se mi fotit to. Jeden z mých životních snů, co si budem. Ten člověk je absolutní alfa samec a taky bych se s ním rád vyfotil, že jo. A nemusí to být ve Francii. Stačí, když přijede tady ke mně před barák jen tak. Vyfotíme se u baráku našeho a ne u Eiffelovky, to mi stačí, jo. A na kole tam přijel. On se jen tak projíždí na kole v Paříži, jo, WTF? Zajímavý. Životní styl Arnolda. No nic, další obrázek. Je opět Arnold, kde nějaký frajer potkal Sylvestra Stallona. Jsou taky dvě ikonické postavy, dejme tomu nějaký podobný, že jo. Rocky Balboa, Terminator, Schwarzenegger, Sylvester Stallone. Prostě tady nějaký frajer potkal Sylvestra a chtěl se s ním vyfotit. A toho si všiml na nějaký, nevím kde to bylo, jestli to byla nějaká party nebo tak. Každopádně všiml se toho, Arnold přišel tam, zablokoval toho týpečka, vzal si doutník a potáhl z něj a schválně vyfoukl, aby ten týpek byl co nejméně vidět. A samozřejmě Sylvestra to pobavilo a pravděpodobně potom se nechal vyfotit, že jo, obouma. No prostě šel si stoupnout k němu a vyfotil se s ním a nechal ho vzít si fotku se Sylvestrem, ale toto jsou taky pěkný lidský gesta, že tuhle ty ultra celebrity, že jo, mají úplně jiný život a lidi na ně koukají jinak a tedy. A vždycky se mi líbí, když prostě, že ukážou, že jsou taky úplně normální lidi, což jsou a tedy. A jo, tohle je velice vtipná situace. Cením Arnolda, ok. Další obrázek je, teď mi vypadlo jeho jméno, ale je z přátel, všichni ho známe. A fotobombnul tady frajery na nějakém zápase, na basketu nebo na něčem, dokonce. Taková ta narychlo fotka, že hej, cvičíme nebo hej, žijeme sportem, tak tam. Taková ta fotka na Instagram stories, tak tam vlítnul tady ten frajer, jak se sakra jmenuje, nebylo to jméno. Prostě z přátel, všichni ho známe, je to frajer a jo, oprankoval normální smrtelníky. Jdeme dál. Další obrázek, je dokonce dvojitá fotobomba. Tady se fotí frajer s dvouma neznámýma lidma, aspoň pro mě. A dostal fotobombu tady od herečky a od týpka. Prostě já jsem tak špatný na ty jména, já jsem nepamatuju, ale vím, tu ten týpek ho taky fotobombnul a tu ten týpek dělá takový to interview v autě, víte co myslím. Prostě měl tam i Justina a tedy a prostě si je zavolá a jedou spolu, zpívají spolu. Víte co myslím, to je on. A i on umí prankovat a ničit fotky lidí. Dávám na toho like, ok. Další obrázek je Tom Cruise ve specifické situaci, kdy prostě tady fotili do nějakého časopisu. Jsou taky další herci a prostě nějaký slavné osobnosti. Fotili do časopisu na přední stranu nějakou skupinovou fotku a Tom Cruise tam chtěl být taky, takže vlítl tady na tu stage, skočil na židli a začal mávat, že jo, protože hej, kdo by nechtěl být na přední straně časopisu. Tom Cruise to samozřejmě vůbec nepotřebuje a byl to jeden velký prank a jo, pobavil všechny. Aspoň to tak vypadá, že nic se smějou, takže nice. Tohle to mě baví, koukat se prostě na zajímavý momenty celebrit, který jen tak neuvidíš, okej.
Další věc je, tady lidi se fotí s Wolverinem a když se podíváte, tohle je úplně epický, na tajňačku se tady směje, nevím jestli fotobombuje, jestli prostě prankuje na fotku, nebo jenom prostě se na to kouká, směje se to. Přitom, tak prostě herec ze Star Treku, Gandalf, nevím jak se jmenuje ten herec, já jsem mi vypadlo jméno, každopádně je mega známý, mega dobrý a jo, je to takový ten facepalm meme taky ze Star Treku, mám velice rád toho herce a ani nepamatuju jak se jmenuje. Pěkně, Vašku. Každopádně dal fotobombu dalšímu svému kolegovi a ještě normálním lidem. Frajer, OK? Další. Je takový sporný, jestli to je fotobomba, nebo ten týpek, on chtěl vyfotit tý, nebo ona mu vlezla na fotku. Každopádně tohle je Beyoncé, jen tak týpek se fotí večer úplně random venku a najednou Beyoncé na fotce. A to se vyplatí. Označíš jí tam a hned máš o like navíc na Instagramu. 200 IQ. OK, jak jsem říkal, není to jenom u zpěváků, u herců, který udělal fotobombu přímo do objektivu, se podíval, tady i dokonce prezident Bill Clinton, pokud se nepletu. A jo, byl z toho jeden velký mím, bylo to virální, takže opět dobrá práce a hej, nikomu to neuškodí a udělá to hned tu fotku zajímavější, takže velice nice. OK, a jako poslední tady necháme tuhle tu věc, což je mega pěkný, tuhle ta babička dokonce je faninka Slashe, má jeho tričko, má jeho merch, tady se prochází a má jeho tričko a ta nejvtipnější je, že za ní stojí ten opravdový Slash. Pokud nevíte, kdo to je, tak Slash nemůžete vygooglit, prostě je to tak, je to hudební celebrita a jo, je to takový pěkný. Podle mě, jakmile jsem vyfotila ta fotka, tak za ní přišel a já nevím, aspoň ji pozdravil nebo tak, pokecal s ní, protože tohle je fakt pěkný, když si vezmeš, kolik je jemu a že prostě ona cení jeho hudbu a takhle. Nevím, já bych třeba za to babičku přišel a pobavil se s ní a poděkoval jí, že podporuje v něčem, chápeš, poslouchá to. Koupila si jeho merch a tak, přišla asi na nějaký jeho koncert, nebo tady je hodně lidí, nevím co to je. Jo, moc pěkná situace tady zachycená na fotce. Každopádně, já myslím, že pro dnešek to stačí z pranků celebrit na normální lidi, na smrtelníky. Pokud se chtěli víc takového contentu, nějaký video pranky zkusit najít, můžete nechat like, napište do komentářů, když chcete pokračování, udělat z toho nějakou, dejme tomu sérii, pokud to bude 30 lajků, zkusím to natočit co nejdřív, známe se. Každopádně, ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, to je taky na kanál, ještě nemáte plná tlačítko, odebírat, aby vám něco uteklo, tak tady můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám něco společně a zapomeň se na tu tom společně. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě a pokecat se přijít, pokecat můžete přijít na Twitch TV, Lolo Cancer Rady, každý den streamujeme 8 hodin, 18 plus content, Loloko, Diamond plus gameplay. Jo, budu se na to těšit, doufám, že se budete chovat hezky, OK? Všechny vás vidím. Každopádně, ještě jednou moc krát děkuju, že jste se dívali. No a brzo, za pár hodin u dalšího videa se nás budu těšit, mějte se zatím krásně a na sklep!